Biskupství litoměřické spolu s kazatelským střediskem České dominikánské provincie připravilo na poslední červencový týden městské misie. Od neděle 25. července do neděle 1. srpna bude v Litoměřicích působit misijní tým. Jeho cílem je především oslovit obyvatele města a představit jim křesťanskou víru a život církve. Naše dominikánská misie vlastně plyne z toho poslání řádu bratří kazatelů, které je vlastně hlásat evangelium těm, kteří se z církve vzdálili, anebo kteří vůbec o Bohu, o Ježíši ještě neslyšeli nebo nepřemýšleli. Tedy tím je vlastně dána ta forma, že se snažíme primárně oslovit ne ty, kdo do kostela chodí, ale naopak ty, kdo do kostela sami nepřijdou. Součástí misie v Litoměřicích bude bohatý kulturní a vzdělávací program. Mimo jiné divadelní představení a koncerty v kulturním domě, kostelích i na ulici. Například divadelní stvárnění Malého prince, hebrejské písně hudebního sdružení Tov Toda či inscenace Erika Emanuela Schmidta Manželské vraždění. A dále také zajímavé přednášky na sále domova na Domském pahorku. Mimo jiné na téma, jak může dobrý Bůh odpouštět zlo, počátek lidské existence z pohledu embryologa a další. Kompletní program naleznete na internetu v stránkách misie.op.cz nebo na stránkách litoměřického biskupství www.dltm.cz. Vstupy na jednotlivé akce jsou zdarma, u kulturních představení je vstupné dobrovolné. Oslovení dominikánů o spolupořadatelství velmi přivítal také litoměřický biskup Jan Baxant, který o podobné akci právě v Litoměřicích již delší dobu uvažoval. Kde jinde než právě v Litoměřicích, kde jinde než právě v severních Čechách, o kterých se někdy tak trošičku s určitým despektem mluví jako o zemi ateistické. Ale právě to je ono. Pán Ježíš také vstoupil, když přišel na tento svět, na zem a začali evangelizovat. Takže kde jinde než právě tady, kde třeba by někdo řekl, že je to pustina, tak právě tady by se mělo šířit evangelium Kristovo. Zvláštní program bude připraven pro děti nebo farníky. V rámci misie se uskuteční také dny otevřených dveří místních kostelů. Během nich se mohou návštěvníci seznámit s historií i kulturním významem katedrály svatého Štěpána i dalších církevních staveb. Po celou dobu misie bude v Dlouhé ulici v Litoměřicích informační stánek se stálou službou, která je připravena seznámit zájemce s programem nebo zodpovědět jejich otázky.